Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska tady budeme hrát No Move Challenge z Kaze. Ale aby toho nebylo málo, tak ještě k tomu přidám Power Level 1 Challenge. Ale abych to nebyla já, tak k tomu ještě přidám No Teaming Challenge, takže se máte lidi na co těšit. Jdem na to, borci. Jenom chci podotknout, že jsem omylem zapla 5v5. Ale nakonec jsem to vyhrála, takže GG. A teď jdeme už na showdowny. Takže jsme tady v první hře a doufám, že to dáme. Tak jdeme. Zpočátku jsem šla kempit do křovíčka a pak, když jsem viděla, že pavry jsou volný, tak jsem se rozhodla, že půjdu pro pavry, ale no tak trošku mě zabila Sandy. Vlastně v druhé hře byl se mnou hned konec, protože přišla Belle a můj aim nebyl moc dobrý, tak mě prostě jednoduše zabila. Třetíhle vypadala slibně, dokud mě nezačala tak trošku tlačit zóna a nepřišel Hank. Pátá hra vypadala docela slibně, protože jsem měla proti sobě boty. Ale hned ze začátku mě začala nahánět ta Lily. Nakonec se ta otočila proti Frankovi. Pak už jsem šla jenom kouknout, jak tam fajtěj. Zabila jsem Lily. GG. Začala zdrát před Frankem. Různě jen tak random chodila po mapě. Nechala jsem se healnout a byly poslední 2 lidi, což Cordelius mě zabil. Pozor, tohle není konec challenge, protože proti botům si to snad asi nebude počítat, takže musím proti real lidem. Bohužel v téhle hře mě štěstí trošku pominulo, protože jsem byla proti najeťákům a tak moje hra spočívala spíš kempení, ale dosáhl jsem pořít této krásného úspěchu zabít Trunka. Naštěstí mě nikdo nezabil, tak jsem dál se pohybovala po mapě, snažila jsem se ubrat střelám a nakonec mě nechali, takže se to docela vypadilo. Počkala jsem se na to 3 a zázračným způsobem jsem přežila a byla jsem druhá, takže podle mě challenge je splněná. Takže lidi, tohle je konec dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo, dejte like a odběr a těším se vás příště, čau.